Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté. Vítejte na maturitním plese Gymnázia Týn nad Vltavou. Vítejte na maturitním plese Týnské Oktávy. Zdraví vás Jarda Košatka. Jsem z Rádia KIS Jižní Čechy a celým dnešním večerem vás budu s radostí doprovázet. Já teda musím říct hned takhle začátkem, že Týn nad Vltavou je mi velmi blízký, velmi rád se tam vracím. A o to spíš jsem velmi rád, že tady dneska večer můžu být s vámi. Všichni do jednoho si určitě přijdete na své. Do that.
Děkujeme, tolik přetančení v podání párů ze sportovního tanečního klubu Six Dance Tábor. Stavu maturantského studenty uvedou magistra Magdalena Lukšová, třídní profesorka. Dále magistr Karel Hájek, ředitel školy. A nakonec také magistra Oldřiška Komjatějová, porodová, zástupkyně ředitele. Dámy a pánové, přichází Petra Zítková. Z
znamením Měštír jako malá chtěla být doktorkou, má ráda spánek, dobré jídlo a svýho Michala a můžete je dneska večer pozvat třeba na Kosmopolitane. Její moto, jaký si to uděláš, takový to máš. Petra Sítková. Jdeme dál. Maturantem číslo jedna pro dnešní večer je Leoš Valenta. Znamením je rak, jako malý chtěl být fotbalistou, má rád spánek, fotbal a svůj mobil, můžete ho pozvat na vodku, pivo nebo rum. No a jeho oblíbené moto zní, pijem, dokud nepadnem, a když padnem, tak pijem v leže. Leoš Valenta. Dalším maturantem, který přichází po červeném kuberci, je Petr Valek. Znamením Kozoroh, jako malý chtěl být řidičem, má rád přestávky, spánek a také techniku, můžete ho pozvat na pivo a jeho oblíbené moto zní, žiješ jenom jednou, Petr Valek. Pojďme zpátky k maturantkám, jako další je tady Michaela Trnková. Narodila se ve znamení ryb, jako malá chtěla být čarodějkou, má ráda spánek, léto a svého přítele Kubu. Můžete ji pozvat dneska večer na něco, po čem jí prý nebude špatně a její nejoblíbenější moto zní, buďme chytří, blbých je dost, Michaela Trnková. Další maturantkou s krásnými šaty je také Martina Šulcová. Znamením je Beran, jako malá chtěla být kosmonautkou, má ráda přátelé, zvířata, kytičky a také jaro. Můžete ji pozvat na něco dobrýho k jídlu anebo na víno. No a její nejoblíbenější moto zní, není bez východných situací, vždy můžeš blofovat. Martina Šulcová. Teďka se z tábora přesouváme svým způsobem až do dalekého Neznašova, pokud se nepletu. Přichází Petra Sládková! Narodila se ve znamení Panny, jako malá by chtěla být, nebo chtěla být členem zásahové jednotky Urna, anebo policistkou. Má ráda dobré jídlo a pití a také svého Jarouška. No a dneska ji můžete pozvat na stříbrnou tekilu, jinak je její nejoblíbenější moto zní, když už tak pořádně. Dámy a pánové, Petra Sládková. Další chvíle teď právě přichází pro dalšího z maturantů, dámy a pánové, přichází Richard Sladký. Znamením je vodnář, jako malý chtěl být velký, má rád drum and bass, jinak jídlo a pivo, můžete ho pozvat na Keptna. No a jeho nejoblíbenější moto zní, užívej si, dokud můžeš, Richard Sladký. Pokračujeme dál, po Richardovi přichází také Alois Skok. Yeah.
vidím, je vodnář, jako malý chtěl být a teď čekám na ty ovace fanoušků spartianskou fotbalovou hvězdou. Má rád s tím pádem Spartu, Real Madrid a také motor, můžete ho pozvat na rum s lednou sklíčkem, ale vypije prakticky vše. No a jeho nejoblíbenější moto, takové rodinné, neříkej hop, dokud nejsi skok, ale skok. Další maturantkou, která už je připravená, je Klára Pechová. Znamením je ryba, jako malá chtěla být princeznou nebo zubařkou, má ráda rodinu Lukáška a přátelé, hlavně pořádný dlabanec, můžete ji pozvat na Sex on the Beach, tequilu, bílé víko nebo pivko. No a její nejoblíbenější motosní hodné holky se dostanou do nebe zlobivé, kam chtějí, Klára Pechová. Se přesouváme zpátky k chlapům, maturantům. Jako další teď právě přichází Martin Musil. Narodil se ve znamení Panny, jako malý chtěl být ovocem do Čokovely. Má rád víno, ženy a zpěv. Můžete ho pozvat na cokoliv, hlavně světe prý. Takovýhle vysloveně pozdrav nám tady zanechala jeho nejoblíbenější motozní Život se neměří na léta, ale na zážitky Martin Musil. Po Martinovi následuje Ivana Míková. Narodil se taktéž ve znamení ryb, jako malá chtěla být zpěvačkou, má ráda švestkový knedlíky, ticho a také bozy, můžete ji pozvat na víko anebo piňa koládu. A její moto, které má úplně nejraději, chovej se ke svým rodičům tak, jak chceš, aby se k tobě chovali tvoje děti. Ivana Míková. Dnešní večer je velkým také pro další z maturantek. Přichází Adéla Lukášková. Narodila se taktéž ve znamení Panny, jako malá chtěla být letuškou, veterinářkou anebo mis, má ráda zvířata, muže a upřímnost, můžete ji pozvat na lodku, anebo Sex on the Beach a její nejoblíbenější moto, žijí každý den, jako by právě v něm měl prožít celý svůj život. Adéla Lukášková. Nachystá na svoji velkou chvíli už je také Petra Liška. Znamením je vodnář, jako malý chtěl být traktoristou, má rád lenošení, čtení, můžete ho pozvat na pivo a jeho oblíbené moto zní, dokud se zpívá Ještě se neumřelo. Petr Liška. A teď už následuje Daniel Hinouš. Narodil
se ve znamení ryb, jako malý chtěl být bagristou, má rád hudbu, auta, také pivo, můžete ho pozvat si dneska večer ku příkladu na room, kdyby se vám chtělo. A jeho oblíbené moto zní Nikdy nemysli na budoucnost, i tak přijde dost brzy. Daniel Hinouš! Pokračujeme dál, přichází Tereza Holíková. Narodila se ve znamení vodnáře, jako malá chtěla být doktorkou. Má ráda rodinu, přítele, svíčkou a spánek. Můžete ji pozvat na Sex on the Beach. A její oblíbené motto, kde se jes, kde se pije pij a kde se pracuje, nepřekážej. Tereza Holíková. Pojďme do finálové pětky. Jako první z ní přichází Dana Hanslíková. Danča prý se narodila na přelomu dvou znamení, a to sice vah a štíra. Jako malá chtěla být módní návrhářkou, má ráda koně, západ slunce, podzim a svého Tomáška. Můžete ji pozvat na Zlatýho Jelcina a její nejoblíbenější moto zní Život jako bomboniera. Nikdy nevíš, co ochutnáš. Dámy a pánové, Dana Hanslíková. A je tady předposlední z maturantek, mysleno žen. Přichází Tereza Markéta Durďáková. Narodila se ve znamení Kozoroha, jako malá chtěla být kobercem, aby mohla celý den ležet, má ráda pořádnou hudbu, zimu a filmy a seriály v původním znění. Můžete ji pozvat na Otko nebo Zetko. A její nejoblíbenější moto, nebo chcete-li slogan, zní Všude dobře, pak co doma? Tereza Markéta Durďáková. Pokračujeme na finálovou trojku, přichází Michal Hlugoš. Znamením blíženec, jako malý chtěl být automechanik, má rád stejky, sex a spánek, můžete ho pozvat se na rum a whisky. A jeho oblíbené moto na každou svině se vaří voda, Michal Hlugoš. Je tady poslední z maturantů myšleno mužů, přichází Václav Průžek. Znamení střelec, jako malý chtěl být James Bond, má rád sex, drogy a techno, můžete ho pozvat na absint a jeho oblíbené moto zní Bude hůř. Dámy a pánové, Václav Průžek. Rozhodně by nebyla týnská oktáva kompletní, kdyby tady dneska večer chyběla Monika Ambrožová! Znamením je perán, jako malá chtěla být modelkou, má ráda jídlo, televizi a také kosmetiku. Můžete ji pozvat dneska večer ku příkladu na víno, vajčnák anebo martini. No a její nejoblíbenější motto, chcete-li citát, malý je ten, kdo má malý cíl, a já mám cíl opravdu velké, Monika Ambrožová. Dámy a pánové, to je oktáva Týnského gymnázia. A nyní nás samozřejmě čekají slavnostní proslovy. Jako první se teďka právě chopí slova ředitel školy magistr Karel Hájek. Dobrý večer, dámy a pánové.
Já to vemu velmi krátce, protože ten ples je skutečně o něčem jiném než omluvení. Takže já bych chtěl pozdravit především naše maturanty. Vítám je ve stavu maturantském a chtěl bych jim popřát, aby se jim poslední fáze jejich studia, maturitní zkouška, všem podařila, aby byli všichni stejně úspěšní, tak jako byli úspěšní naši loňští maturanti, kdy všichni také maturitní zkoušku složili. Takže na závěr snad bych chtěl jenom vyjádřit, že bych chtěl vyjádřit to, že naše maturantky jsou velmi půvabné a naši maturanté jsou zmužilí a přeji vám, aby se vám dařilo, aby se vám splnili všechny vaše sny. To je vše, děkuji. Milí studenti a vážení hosté, já se také jen krátce připojím k tomuto slavnostnímu zahájení. Chci především na prvním místě poblahopřát mým studentům, že šťastně překonali ten téměř dvouletý maraton starostí a příprav a složili tím náročnou praktickou zkoušku dospělosti. Takže se zařadili do společnosti dospělých, kde nejsou jenom radosti, ale také povinnosti a starosti. Dál chci své studenty upozornit, že jsme teprve na začátku a že jejich úkolem je také náležitě se na tomto krásném plese reprezentovat. Takže doufám, že vám vybrané mravy a krásná podívaná vydrží od začátku až do konce. A na závěr bych chtěla přednést takové osobní přání. Užijte si tento ples tak, aby vám z něj zbyla co nejkrásnější vzpomínka. V životě přijdou možná zlé a složité chvíle, ale jak pravil kdosi moudrý, hezké vzpomínky jsou jediným rájem, z něhož nemůžete být vyhnáni. Tak si dnes zařiďte takovou jednu krásnou vzpomínku do zásoby. Děkuji za pozornost. Ty krávo, jenom že čutu vám za kalich, ty vole.
Konečně jsme se mohli po 8 letech dostat až sem na maturitní ples Oktávy Týnského gymnázia. Prosím, pojďte si dnešek užít s námi, protože pro nás je poslední oslavou před několika měsíčním usilovným učením. Rádi bychom poděkovali všem učitelům, naší třídní učitelce paní Magdaléně Lukšové, naší bývalé třídní učitelce paní Ivetě Marečkové, panu řediteli Karlu Hájkovi, samozřejmě paní Porodové Lomenokomjatijové a také všem členům našeho gymnázia. Dále musím jmenovitě poděkovat panu Kubátovi za jeho originální básničky, které si můžete přečíst v maturitních novinách zde prodávaných. Následně bychom chtěli poděkovat našim rodičům za jejich podporu při našich rozhodnutích, se kterými nemuseli vždy úplně souhlasit. Dále děkujeme všem sponzorům za úžasné ceny. Kromě toho bychom vám chtěli popřát, abyste si dnešní večer co nejvíce užili a děkujeme, že jste se všichni zde účastnili a tím pádem jste nám přispěli k tomu, abychom mohli uskutečnit tento dnešní večer. Prosím, pojďte si to s námi dnes užít. Oktáva 2013! Představujete, že ten půl rok pevný nevy a užijte to všichni zvládneme a vy budete na nás všechny pyšná. Třídní učitelku paní magistru Magdalénu Lukšovou. I'm
Thank you.
because I need you. I'm free to ride. Come with me, baby. Se tady dělila do dvou kategorií, je to jednoduchý, a to sice výherní, která byla označena razítkem. Pokud něco takového máte, tak jste si svoje ceny mohli vyzvednout v předsálí. Jak se jmenuješ? Erik Kretu. Erik, jo? Eriku, seš borec, že jsi pro to doběh. Přidáváme 3D pucle. Starý Vítka los, ano. Gratulujeme, 9 kg máku. Vy, co jste tady s námi nebyli, tak vy vůbec nevíte, že to je od agrodružstva Žimotice. Moc jim děkujeme. A zároveň pro vás máme výzvu, protože to je jediná cena, kterou se nám sem nepodařilo dostat. Prosím vás, pro těch 9 kg máku si budete muset doběhnout nahoru do šatny maturantům. My to máme tady. Aha, tak byste toho máku měli víc. Tak to kilo je tam rozsypaný teda, teď už to chápu. Tak kdybyste chtěli to 10. kilo, tak si pro něj musíte zaběhnout do šatny maturantům. Je tam rozsypaný normálně po celé šatně. Ale je tam, a to je důležitý. 9 kilo máku od agrodružstva Žimotice. Kdybyste chtěli 10. kilo, je nahoře v šatně maturantů. Jediný lístek za tu parádní cenu. Možná jste si měla vzít posilu, já bych vám hrozně rád pomohl, ale já mám plný ruce teďka. Maxi krem roli. Od cukrářství Radka Třísková, gratulujeme. Maximální krem role, 103 zelený lístek. Stáno los. Super, tak gratulujeme. Bude doma nový okno. Děkujeme této společnosti. Zelený lístek číslo 107. Je fakt krásný ten dort. To je přímo maturantský dort, tohleto. Taková skrytá slevička ještě navíc. 136. Tohle je Jarda Vopová, to je partner jedný z maturantek. My záměrně jí jméno neprozradíme, aby ji ostatní neužírali. Tak gratulujeme moc. Posíláme velký pozdrav. Jo, tady, hele. Tak gratulujeme, přidáváme poukázku, takže to nemusíte hnedka takhle si tady od nás vzít, ale vezmete si poukázku. Třetí cenou v rámci hlavní stosovatelné tomboly umyvadlo Iklaufen. 116 bílý lístek. Umyvadlo Iklaufen. Samý maturanti v podstatě. Tak gratulujeme, umyvadlo schází doma. Dostanu pusu. Prosím, ode mě. Já nemůžu, já tady mám přítelkyni. Na tom lístku. Je? Výborně, gratulujeme, předáváme. Záchodová mísa, Iklaufen. Poslední hlavní cenou je Trezor od společnosti Mikrona. Trezor, a asi hodně těžký, že jo? Kolik to tak váží? Hodně. To je rovnou zabudovat do zdi, tohleto určitě. Je do toho, co schovat doma. No, něco se najde. Paráda, tak gratulujeme. Trezor je doma, zabodujte do zdi, jenom váš. Gratulace, děkujeme, hezký večer. To by šlo, ne? To by šlo, ale já si myslím, že dělat jenom také 3 zvuky dohromady, že by to bylo takový docela suchý. Ale pojď tam tu trubku, jedem dál.
počkej, auto docela bolelo. Uhadnul někdo film? Roky, ano, ano, ano. Díky, díky. Právě, Roky, dobrý. Jde dál. Korean, I don't know. Wopa Gangnam Style. Honza Trnka. Václav Brůšek! Vaško, děkujem, prosím tě, ještě než zmizíš, jo? Ještě než zmizíš, tak jestli dovolíš teda. Já vím, že jsem chlap, jo? Prosím tě, nastav takhle jenom ruku. To je jedno, jakou. Nějakou ruku, pokaž. Nastaví jako takhle, víš, jako kdyby si
který by si chtěl posilovat, prosím, takhle, tak, takhle udělej. Jenom zajímalo, jestli to leze do těch svalů, jako jo, protože představte si, že každý den dělá tou rukou takhle, že jo, tak to se někde projevit musí. A co? We'll be right back.
basta, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sexy, I know it.